Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Moc krásný večer, vážení posluchači, diváci a všichni, kdo jste si pustili Svobodný vysílač, studio Plzeň. Já vás opět vítám. Dnes máme úterý. Takové hezké datum, Míro, přesto si to 1.11.2022. Hele, takže všechno z jedniček, dvojek a nul. Takový hezký, hezký datum. Já tě moc vítám, Míro, ve vysílání. Ahoj. Dobrý večer. Co říkáš na to datum? Je to něčím zvláštní, nebo to je jenom takový lidský výmysl? Ne, já už jsem se k tomu vyjadřoval. Já moc na ty datumy nevěřím z toho důvodu, že prostě ten kalendář je tak nesmyslný, vytvořený. Jo. Jako věřím na astronomické. Jo. To znamená slunovrat, rovnodennost, to jsou astronomický ty, které můžou mít význam, nebo když nějaké zatmění slunce bylo nedávno. Ale na to, jak si tady sestavil ten kalendář. Stejně to lidstvo je hloupý. 13 měsíců po 28 dnech, jeden den na konci je Silvestr a jinak prostě je to pravidelně. Prvního je pondělí, 28. je neděle a pak je zase prvního pondělí. Tak by to bylo jednoduchý, přehledný. No, ale máme úplně nesmyslný kalendář, jo. Jasně. Nedík tam jsou ty měsíce tak podivně stvořený. Jo, proč je třeba ten únor o 28 nebo 29, jo? Proč to dají zrovna na druhý měsíc? Proč to nedají na poslední měsíc nebo na první, jo? Prostě tam nemá nic logiku, jo. Teď nemá. Se střídají 31, 30, ale v létě jsou oba 31, jo, protože tam byl nějaký císař římský Augustus a to by bylo blbý, kdyby ten před ním měl ten, já nech se jmenal, Junior. Jo, to bylo snad pod Cezarem Julius možná. Jo. Tak kdyby ten měl 31 a on měl jenom 30. Aha. Tak to proto víš. Augustus, já nevím, jestli to zařídili někdo, nebo on si to vyměnil, a proto má srpen taky 31, jo. Víš, to mi ani nenapadlo zase, že to je podle... No, já, mě to taky nenapadlo, já jsem to dočet, že jo. Že to je podle nějakých Augustus a Julius. No. Aha, Jun. No, taky byl nějaký juliánský kalendář. Jo, jasně. No ale to prostě, proto jako já tolik nevěřím těm, jako tomu, když je sekne 10., 10., 11., 11. Jako jo, tak já se taky dívám třeba na horoskopy, jako co mě čeká v tomhle týdnu, jo, ale neberu to vážně, že jo, jak bývá všude na novinkách a podobně. Ale zrovna tak, kromě toho, co už já jsem slyšel, ono těch předpovědí, teď já nevím, jestli o tom víš, ale od 30. října nejde ani internet, ani mobily, ani televize. Ne? Když si to nevšim? No, to byla předpověď. Bylo předpověděno. A 14 dní to nepůjde a pak bude zavedena úplně nějaká nová, která to, já nevím, bude řízená mimozemštěna nebo kým. Víš, ono těch předpovědí, to je pořád to, snad pomalu není den nebo určitě týden, kde by člověk narazil nějakou předpověď. Něco. A je to fakt, já si říkám, oni to ty lidi předpovídají furt, až jednou se někdo nějak trefí a ten bude kurník slavnej, co? Asi, že jo? No, ale proto musí furt předpovídat, protože když nebudou předpovídat, tak se netrefí nikdy.
Tak to mě připomíná jednoho, já nebudu jmenovat, protože to se nehodí. A ten roky něco předpovídá, jo. A ono mu to nevyšlo. A když mu jedna věc vyjde, tak říkají, vidíte, já jsem vám to říkal. No, to je přesně ono, ano. Ale přitom těch předpovědí, jako že Němci přejdou na marku, to už je 10 let, to už je hotový, marky jsou na tištění, všechno. A takových předpovědí už bylo. Takže já chápu ty lidi, kteří jako moc už těmto předpovědím jako nevěří. No. A hlavně už by se ale mohlo něco stát, něco pozitivní. To už mi říká tolik lidí. Jako. To je nejčastější otázka na seminářích, Mirku, a kdy už bude něco. A nepředpovídej potom, když ty lidi to tak vyžadují. No. No, ale ty lidi z toho ani nemají peníze. Tak možná na nějakém tom serveru, že je pak větší sledovanost, jo, to nevím. Ale... Tak prostě, teď... lidi to chtí slyšet, no, něco. Zase má být něco 11.11., že jo? Asi jo, no. Tak když někdo řekne, že má být něco 8.11., to beru, to jsou v Americe volby, to by se mohlo něco stát, jo. No. Ale... Tak třeba 11. to bude mít ten dopad. Potom, tak 11. přijde Martina na koni a bude svatomartinská husa. Jo, a začne padat sníh a to nevypadá letos, co? Se říká, přijde na bílém koni. No, doufám. I když jsem čet dneska zrovna, jsem zahlíd někde, dejte si místo musí kachnu. Jo? Co pak to? Nevím, asi je víc kache než hus. Svatomartinská kačenka, no vidíš to. No nic, Míro. Přejdeme na jiné perličky. Přejdeme na perličky. Ještě jsem neřekl ani teda téma dnešního, ale to řeknu až potom. Takže teď přejdeme na perličky, které jsou taky zajímavé. Tak jedem. V západním Německu se likviduje větrná farma, aby se uvolnilo místo pro rozšíření povrchového dolu na hnědé uhlí. Což je paradoxní situace, která poukazuje na současné upřednostňování energetické bezpečnosti před čistou energií v největší evropské ekonomice. No, člověče. To Greta musí brlečet. Zrovna jsem chtěl říct, a teď si nemohl vzpomenout na to jméno, no, vidíš, jsme se o tom bavili před pořadem. No. Teď jsem si na Gretu nemohl vzpomenout. Ta musí být z toho, jaký uklidili. Ale to příjmení už teda... Je nějaký takový, to už bych se neodvážil. Tau, já nevím, Tau. Furbengova, nebo co takový. Jak tak divně. No, tak vidíš to, jo, jak to funguje. Co ten Putin, člověče, dokázal s tím Green Dealem? No nic, no. To jo, to je pravda. Ten mu dal zabrat. Tisíce lidí nechtějí chodit do práce, Británii teda, jo, to říkám dopředu, nechtějí chodit do práce, protože si nemohou dovolit základní hygienické potřeby. Uvedla to stanice Sky News odvoláním na průzkum agentury YouGovernment asi to má být. YouGov, zkrátka. A charitativní organizace Hygiene Bank, podle které lidi v Británii nemají na mídlo či deodoranty, protože už tak mají problém s placením jiných účtů. Hlavně, že mají na cigára. No, ale mně se líbí, že nemají na deodoranty, že by snad stačilo se umýt. Ale je to nebezpečný, já nemyslím to říkal tady tu perličku, myslím, že jo. Jak ten 94. se celý život nemyl. Ano. A ve 94. se umyl a umřel. No. Tak vidíš. Ta tady byla ta perlička minule, ano. No. A protože on kouřil 4 cigarety najednou, ne? A no, to tam najednou... byl obrázek kouzel. 4 cigára. A ještě bez filtru, člověče. No, a teď si představ, že najednou je třeba na ně neměl, no, tak to byl šok pro organismus. No. Tak jo. No jo, je to takový... Já jsem teďko... Dostal, já se omlouvám, řeknu takový vtip v souvislosti s tím kouřením. Já si ono najdu, abych ho řekl přesně. Vyrazil jsem na ryby, jelikož mě došly cigarety.
Ukradl jsem synovi z kapsy 3 kusovky. Po 3 hodinách rybaření jsem ulovil 2 lochnesky, 1 mořskou vílu a 4 zpívající koníky. A co pak asi mu tam ulovil z té kapsy? No, 3 kousky. 3 kousky. No to víš, to je dost pro začátečníka. Já už jsem tady, myslím, říkal, ale opravdu je vidět, že ta doba je těžká, protože já se nepamatuju, že by bylo tolik, ale tolik vtipů. Prostě to je neuvěřitelný. Jo? Mm-hmm. Jak každý den přijde 1-2 vtipy. Některý jsou drsnější. No. Tady tenhle třeba je drsný. Už je to 10 let, co kamarád vybil se slzami v očích na chodbu a křičel. Je to chlapec, je to chlapec. Ovtedy už jsme v thajském nevěstenci nebyli. Tak dost. To je ono. Dobrá. Ale ještě když se vrátím k tomu, že je zajímavý, že nemají na mídlo, to zase jako je věc, která vydrží poměrně dlouho, že? A zase to snad tolik nestojí. Nevím. No, to je takový. To jsou takový, to víš, velmi důležitý zprávy toto. Bez toho by nemohla žurnalistika vůbec existovat. No, já se ale obávám, že jsou zprávy, které ukazují na chudobu, že jo? Takže ano. Je to zajímavý. No. No, na chudobu ukazuje tato zpráva. Včera se, jak se zastřelilo před tím. To je něco a dneska jsem se dozvěděl, že prý, představ si to, když mu tam chtěli lidi zapálit svíčku, tak je tam odsud hnali svinským krokem, že tam se to nesmí. No, že se nemůžou propagovat takové věci, že se někdo zastřelil kvůli chudobě. Že? Ano, to se to jako pak by mohlo vypadat, že vláda nám nekoná správně. No jo. Je to teda opravdu síla. Takže opět další taková zajímavá věc. Teď je to o Americe. Stále více neočkovaných svobodných žen se vyhýbá svobodným mužům, kteří byli očkováni proti COVID-19. V obavách z vylučování spike proteinu při fyzickém kontaktu se neočkované svobodné ženy v některých případech vzdávají moderní seznamovací scény. Problém se týká převážně sexu s plně očkovanými muži, což pro mnoho neočkovaných žen, které chtějí své tělo chránit přímo i nepřímo před Fauciho vakcínou, již nepřipadá v úvahu. Abychom byli spravedliví, neočkovaní muži zažívají úplně to samé s plně očkovanými ženami, z nich mnohé bojovně podporují očkování a na muže, kteří prostě odmítají experimentální léky od vlády a Big Pharma se dívají z vrchu. Ale tam je teda kouzelný, že to je teda jako ženy, které jsou neočkovaný, se blbě dívají na očkovaný. Ty, co jsou očkovaný, se blbě dívají na očkovaný. Má to něco do sebe, takhle, kdyby se jim to dařilo, tak to lidstvo za chvíli vymře, že jo? Ale ať někdo řekl, jestli to je teda pravda, jo? Že to zase vyšlo na ta desku, že? Takže kdo ví, co na tom pravdy. Ale pokud to tak je, a já nemám důvod nevěřit, že třeba ano, no tak to je evidentní důkaz o tom, že opravdu to něco dělá s genetikou, nějakou genetickou informací, nebo prostě... Tak já myslím, že tato takové... informace není důvod, aby... Jako teďko pominu, na kterém webu to bylo, ale je to logický, že takový lidi jsou. Určitě. Když je spousta lidí, a o to, na to nemusíme chodit na nějaký statistický průzkum, kteří prostě do baráku si nepustili, ne, že by s ním měli nějaký sex, jo, ale nepustili do baráku babičku, protože není očkovaná. Nemohla za vnoučatama. Že jo. Ano, takže mě to nepřipadá. Docela z blízkého okolí. No, takže jako mi tohle nepřijde tak nepravděpodobně. No, dobrá. Tak můžeme dál. V tlačenici při oslavě Halloweenu v Soulu zemřelo 151 lidí. 153, Míro.
Tady to je novější zpráva. Tady já mám 151. Já už mám 150. Další už do umřeli. Aktualizováno 30.10. tady píšou, hele, člověče. Nevím. Takže to je zvláštní. No, jako, že bych se mi jednička přepsal na trojku, že bych se netrefil. Dobře. Nějaká ta agentura s odvoláním na jihokorejská média uvedla, že tlačnici způsobila informace o tom, že se v jednom z místních barů nachází blíže nespecifikovaná celebrita. Ježiš. Podle stanice BBC bylo v oblíbené čtvrti Itaewon, nevím, jak se čte, nebo Itaewon, to je vlastně, já korejsky moc neumím, která je známá množstvím barů a nočních klubů, až 100 000 lidí, kteří si chtěli po pandemii opět užít Halloween a bez povinného nošení masek. Tak vidíš, za co všechno může to očkování. No. Nebo to, ten koronavir. Ale mně se líbí, že kvůli tomu, že se hrnuli někam, aby viděli nějakou celebritu. No, půjdeme dál. Tohle teda, to je zpráva. Ve střední Číně, poblíž města Wuhan, vyrostl patrně největší vepří na světě. Do provozu byl uveden tento měsíc. Stavba 26 pater a pojme až 650 tisíc zvířat. Napsal server stanice. Stavba vepřína, kde je většina úkonů automatizována, vyšla v přepočtu na 14,2 miliardy korun. A to tady mám na fotce, no to je teda budova jako bejk, ale 600 tisíc. 650 tisíc. Prasat. To budou šťastná zvířátka. To tedy budou ty maličký prasátka čínský možná, protože velký by se tady, bych se tady nemohl vejít do toho baráku, když je obrovský. Ale toho smradu, dokáže si představit toho odpadu z toho. Je to plně automatizovaný, tak já nevím. Stejně. A zase ve Wuhanu, věď, tak prasečí chřipka, když nastane, hele, to by byl šrumec, věď, tam. No nic, tak jo. Německý institut pro kvalitu vzdělávání, či německy to číst nebudu, přinesl šokující výsledek. Jak to, že ne? Institut für die Qualität im Bildungswesen. Bildungswesen. Německá, němčina není tak problematická. Ne, není, ale jako angličtina. To je jednoduchý celkem. Qualität im Bildungswesen. To je dobrý. Přinesl šokující výsledky studie stavu vzdělanosti německých žáků základních škol. Celých 20% žáků německých základních škol čtvrtý tříd neumí číst a psát. To znamená každý pátý žák. 19% neumí vůbec číst a skoro 30% neumí správně psát. 21% neumí německy skoro vůbec, ne? Na vině je podle institutu masivní nárůst dětí přistěhovalců, které neumí německy a často pochází z rodin analfabetů. Ještě horší je situace v matematice. Celých 22% žáků čtvrté třídy nezvládá základní početní úkony, jako je sčítání a odčítání. Mnoho lidí se podivuje, jak je to možné. Jak vůbec mohou analfabeti postoupit do vyšších tříd? Proč školy nenechají propadnout? Toho se ředitelé bojí, aby nebyli obviněni z rasismu a nenávisti a nahrazeni uvědomělými aktivisty. No a u nás se zase zmírňou přijímačky na střední školy, aby se tam dostali Ukrajinci. Je to stejný, furt stejný. Takže nemusí umět česky. Oni tak. Předtím tam byl přijímací povor z češtiny a v současné době to probíhá tak, že ředitel školy si s nima popovídá a odhadne, zda jsou schopni studovat na střední škole. No vidíš to. Geniální. A protože on, ředitel nepochybně za Ukrajince dostává víc peněz než za Čecha, tak je rád přijme. Určitě. Krása. Krásný nový svět. Tak já tady ještě než dal ty organizační věci. To je všechno tak, z Perliček, že?
Spadeček všechno, tak bych chtěl upozornit na jednu věc, která mě docela zasahuje, a to je otázka závislosti a pomím alkohol a všechny, ale co se mě dotýká vzhledem k mým vnoučatům, je závislost dětí na počítačích, tabletech a mobilech. Protože mám možnost to sledovat zblízka, jak ty děti ráno se probudějí a jsou potichonku, nezloběj a ťuk, už tam do mobilu něco utíkají. Nebo po snídani se tiše vytratějí, jsou jako myšky, je to skvělý, neotravujou, nikoho nezloběj. Jo. Ale já se obávám, že to už je opravdu těžká závislost, jako, že to je droga. Jo. A já tady chci apelovat na všechny rodiče a prarodiče, dávejte si na to pozor. Nenechte ty děti, aby tomu plně propadly, protože se vám může stát, že až jim bude, já nechci negativně programovat, jo, ale že ve 13, ve 14 ty budete muset dát někam na odvykání, jako alkoholiky třeba do nějaký tý, protože to, je to fakt úděs. Jedna známa mi říkala, že byla někde na písku, teda jako na písku, na pískovišti nebo v nějakém tom dětském hřišti, tam prostě maminy všechny byly v mobilu, ale i dětem tam krmili děti v kočárku a čumí na mobil. Ale dali jim tablet, aby se koukali na obrázky a otvírali správně pusu. Půlroční dítě, nebo já nevím, od kolika, možná roční, nevím. Jo. No oni se to ještě prostě mají, oni se to ještě chlubí, koukni se, hele, to dítě ještě papa. To ani neumí mluvit, ještě ani neumí mluvit nic. A jo, už umí ťukat do mobilu. Hele, už umí ťukat do mobilu, už umí tohleto. No dobře, no, tak to je opravdu velký umění, no. No, super. Ale nejhorší jsou ty závislosti na těch hrách, jo. No. Já tady radši nebudu žádnou hru, o který vím jmenovat, a protože kdyby mě zažalovali, tak ty miliony dolarů neseženu, že jo. Co by chtěli vysoudit, jak jsem poškodil jejich pověst, ale tam prostě vidíš tu závislost. Vnouček už jinou hru nehraje. No. No. Takže i apeluju, ale zase, je to samozřejmě složité. No, to by zlobilo to dítě, když by nemělo ten mobil. No právě to je to, co chci říct. No. To nechce to zakázat. To chce mu najít náhradní program. Ano. Který by ho bavil, aby se zabavil a nemyslel jenom na to, jak bude si hrát hru. Já vím, že před nějakými, já nevím, kolika 20, 30 lety byla závislost dětí na televizi. Ano. Že furt čuměli na televizi. Že jo? To je pravda. Ale to bylo méně škodlivé. Pravda je, že teda ty počítačové hry zase rozvíjejí u těch dětí nějaké schopnosti. Jo. Ale střílecí, ta televize nebo nevytvořila zdaleka takovou závislost. No, já vím, že se tenkrát taky řeklo, ano, televize ano, ale maximálně hodinu denně nebo tak. Jo. Je to hrozný a lidi to podceňují, neuvědomují se, protože to vzniká pomalu. Jo. Když budu mluvit o tom alkoholismu, jo, protože já tady stále operuji svým tatínkem, alkoholikem, ale já už jsem se s ním nahoře bavil a on mi to odpouští. Odpustil mi to, že jo, jako příklad. Já se pamatuju, když jsem byl dítě, tak jsem byl rád, když se táta napil, protože byl takový zábavný, roztomilý. Jo. Jo, jenomže pokračoval, až byl těžce agresivní. Ano. Jo, takže ono to z začátku jako prospívá. Faktem je, že je to perfektní věc. Jo. Rodič si potřebuje odskočit někam něco nakoupit. Tak dřív bylo nebezpečí, co to dítě tam udělá. Teď mu strčí počítač a ví stoprocentně, že to dítě tu hodinku se od toho počítače nehne. Jo. Ale je potřeba si uvědomit, že opravdu může vznikat závislost, zejména na těch počítačových hrách. A nedělal bych si žádné zvláštní iluze o tom,
že i některé počítačové hry jsou takto tvořeny, aby se vytvořily závislost, a my ještě nevíme, co pod Prahově při těch hrách je tam vkládáno do té děti. Jo. Takže no já jsem prostě jsem tady měl vnoučka a pak jsem v noci jako meditoval a jako naskočil úplně děsa hrůze, dokonce jsem si chvíli poplakal, jo, když jsem si uvědomil, o co se jedná. A takže když mu to budeš brát, tak budeš špatný, tak budeš ten nejhorší. Ne, ne, proto to o tom mluvím. No, ale chce to formou zákazu, chce to najít jim jinou formu zábavy, ale to samozřejmě vyžaduje aktivitu od těch rodičů a prarodičů. Jo. Tak já jsem to tady obětoval, přestože mě bolí noha a byli jsme spolu hodinu a půl na kole, že jo, který ho baví. Že jo. Obzvlášť, kdy dědečkovi ujíždí. Ano. Ne, to jsou věci, ano, nebo si zahrá Člověče nezlob se, nebo jiné věci. Dokonce už jsem odpoutával jeho pozornost tím, že jsem mu pouštěl televizi. Ne, tak ono to bylo starou drogu si chtěl nahradit starou drogou tu novějšího, nebezpečnějšího, dalo by se říci. No, tak ale on teďko dřív koukal na televizi, teď vůbec. Jo. Ale ono to bylo ještě, on se ptal, co jsou to Hvězdné brány, že to někde zaslech, tak jsem si našel ten film o těch Hvězdných bránách, aby to viděl. Ten úplně první, ten film, jo, ne? Ne, ten seriál, protože seriál jsem nějak na YouTube prostě na internetu nenašel, jo. Jenom jsem teda tenhle první film. A dokonce ani v Netflixu, ale já v tom hledat neumím, takže možná je chyba na mé straně. No a je to tak, síla, ano, máš pravdu naprosto. Takže snad moje slova padnou aspoň částečně na úrodnou půdu. Tak teďko organizační věci. První čtvrtek v měsíci to setkání odpadá. Uvidíme, jak to bude v prosinci, ale já prostě mám seminář od pátku a na Slovensku, takže já tady ani nemohu být, jo, v ten čtvrtek. A ještě máme problémy, že nám ten restaurace Šeberák zavřela, takže je to složité. Tak, potom mám teda ten seminář Modrá harmonia, ale je to na mých stránkách, ale tam už je to obsazeno. Je tam i pár náhradníků, nevím, co by se mu muselo stát. Jako, kdyby to chtěl někdo zkusit, no. Potom je 13.11. od 10.30 nedělí, je to přednáška v Ostravě, v Oáza poznání. Opět to na mých stránkách, už se lidi hlásí. A poslední informaci, kterou mám, už jsme to tady dělali přímo na svobodné vysílači. Jedná se o meditaci na hromadné odvedení přísedlíků. Je to na mých stránkách, kde je to nazváno kolektivní meditace na odvedení přísedlíků. A je to právě ten čas, který teď je, to znamená ty dušičky. Jo? Samozřejmě křesťani nevymysleli, oni navázali na ty na svátky Keltů a Slovanů, kde se vlastně loučili s těmi zemřelými a dokonce snad opravdu i v té době jako se soustřel na to, že na ty, kteří tady uvízli, a odváděli je nějakým rituálem nahoru do toho barda. Ale protože se to děje tisíce let, a děje se to i za to, i ten křesťanský svátek, ty dušičky, jak se to jmenuje, zemřelých, nebo jo, tak nějak. Jo, ano, ano, památka zesnulých. Jo, tak je prostě vložený do toho morfogenického pole dlouhodobě, takže si myslím, že to je ten důvod, proč je optimální tu kolektivní meditaci dělat v této době. Jo, i když to druhé je vůči teda tomu
někdo tvrdí keltský, já jsem přesvědčen, že Slovani to měli taky, tak je částečně posunut snad o den, ale to myslím, že nehraje tu roli. Takže z toho důvodu, protože ta meditace byla taková trošku nahraná, víš, tak jak jsme to nahrávali rovnou, takže se teďko ji tam nahrál nově, takže bych chtěl poprosit lidi, protože přísedlíků je ohromné množství stále, kdyby tě chtěli, tak by bylo dobré, kdyby se mohli zúčastnit ve středu od 22 hodin účastnit se té meditace na hromadné odvedení přísedlíků. Je to na mých stránkách ke stažení v té podrubrice meditace. Je tam úplně na prvním místě. Mm-hmm. Ale musí se stáhnout, nedá se přehrát, protože na to, aby se to dostalo do té podoby, aby se rovnou přehrávala, tak nezbýval čas, protože jsem ji dodělal včera. Takže to je všechno, takže teďko bychom dali písničku. V hlubinách duše. Jedem. Jdeš do hlouby své duše chlouby, že se tam může stát. V hlubinách duše nic nezní hluše, tam nemusíš se bát. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak dovnitř se obrací, vidíš na druhý břeh. Jen se tak dívej a nebuď línej, obrazům smysl dá. Obraz tvé duše, jak výstřel z kuše, může změnit tvůj řád. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak dovnitř se obrací, vidíš na druhý břeh. Plakej si tiše do polštáře spliše, to není žádný hřích. A možná už brzy překonáš krizi, odměnou bude tvůj smích. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak dovnitř se obrací, vidíš na druhý břeh. Teď už to víš, co všechno smíš, proč se bojíš jít ještě blíž, proč se bojíš jít ještě o krok dál.
že jsme ztratili kontakt s přírodou, se zemí, s velkým Z. A přesto, že se to bude zdát mnohým podivné, i sami se sebou. Jsem přesvědčen, že nyní, což už je trošku to nyní je delší, je vhodná, právě vhodná doba k obnovení těchto kontaktů. Zvířata jsou schopna tím, čemu my říkáme intuice, předvídat mnohé události a zachraňovat tím životy nejen své, ale i lidí, kteří zvířecí intuici věří, protože předpovědi zvířat bývají často přesnější, někdy i mnohem, než předpovědi vědců. Zvířata jsou většinou schopná předvídat různá zemětřesení, tsunami či jiné katastrofy i relativně malého rozsahu. O tomto faktu již dnes nikdo nepochybuje a je uznáván dokonce již i oficiální vědou. Zvířata poznají, že se blíží tsunami nebo zemětřesení, zatímco lidé to nepoznají ani s použitím nejmodernějších vědeckých přístrojů. A já tady můžu předestřít svůj zážitek z vlastního života, sice teda se nejednalo o katastrofu, ale schopnost předvídat. Byli jsme s kamarádem pod stanem někdy v létě v prázdninách, bylo nám asi 18 a byl krásný den a všechno byla pohoda a šli jsme večer do stanu a stan byl plnej, ale doslova plnej různých brouků lítajících, nelítajících, mur a podobně. Asi půl hodiny nebo hodinu jsme to z toho, přestože už jsme tam byli pátý den, tak jsme to z toho stanu vymetali, trvalo nám to roznědlo, říkali jsme, co se ty brouci zbláznili. Za 3 hodiny přišla šílená bouřka. Se šli skovat, jo, myslíš? No určitě, jo. Ale rozumíš, jo, nás to ani nenapadlo, no tak tenkrát nebyl internet, aby jsme se podívali na předpověď počasí, ale bylo krásně všechno, teplo, léto a ty brouci to věděli. Mm-hmm. A vyhledal si úkryt, no bohužel jsme je vyhnali, no. My jsme to ale fakt netušili, ale to bylo tak jako jednoznačný, naprosto se to se nedalo jinak vysvětlit, jo. Takže říkám zase, že jsem to na vlastní kůži a ani to nemusí být zvířata typu psů, koček nebo podobných, že jo. Já vím, že se mluví o tom, jak když se blíží ta tsunami, jak ta zvířátka všechny jak utečou někam na kopec, jo. A lidi se jim smějí třeba. Je zajímavé, to jsem si vzpomněl na jednu přes scénu z Wericha, jak Werich říká, že Noé, že stavěl loď na kopci. A horníček se tomu směje a říká, no loď na kopci. Haka. A on říká, tenkrát se mu všichni blbí taky smáli. To jsem si vybavil. Ale tam to nebyla intuice, tam to bylo boží pokyn. Je zajímavé sledovat, jaká různá vědecká zdůvodnění jsou předkládána lidem k uvěření. Nejoblíbenější, protože jednoduše materiální, jsou teorie o tom, že zvířata jsou schopna 2 až 3 dny předem zaznamenat jemná chvění země a země potom logickou úvahou, která je u nich ve všech ostatních případech vědou zcela odmítána, usoudit, že bude zemětřesení nebo tsunami a dle toho se přemístit na bezpečné místo. Vím, že jsem četl někdy, už je to 5 let, že Číňani takhle využívají hady, kteří se odplazejí vždycky pryč, mají jako takové předpovídací seismografy. Chápu, že ortodoxní věci mohou těžko připustit, že zvířata jsou schopna mimosmyslově přijmout informace, které mají mimořádný význam pro jejich přežití a dle těchto informací reagovat. Na druhé straně však se již uvažuje o zřízení, jak jsem říkal, pozorovacích stanovišť,
která by vyhodnocovala neobvyklé chování zvířat, například v Číně hadů, a dle toho by pak bylo možno předvídat katastrofické události, zejména zemětřesení. Ale platí to i pro tu tsunami, kde ta zvířata v mnoha případech těch tsunami prostě utekla někam na kopec. Nebylo by podstatně jednodušší, než sledovat hady, a po případě vyvíjet ještě citlivější ty seismografy, jestli by nebylo podstatně jednodušší věnovat úsilí výcviku senzibility u lidí. Předpokládalo by to samozřejmě připuštění možnosti těchto schopností oficiální vědou i u lidí. Jasnovidné vnímání blížících se katastrof by tak dosahovalo minimálně stejných výsledků jako u zvířat. Dokonce je pravděpodobné, že by vzhledem ke schopnosti lidí, těchto jasnovidných lidí, předat tyto informace ve verbální formě, byly by tyto výsledky pro lidi mnohem užitečnější. Já si myslím, že samozřejmě existují jasnovidci, kteří předpovídají různé katastrofy tyto předpovědi se i dokonce vyplní, ale oni to nepředpoví. Oni předpoví, že je pravděpodobné, že v první nebo v druhé polovině roku dojde k nějaké katastrofě. Jenomže to není asi to, co umějí ty zvířátka. Že jo? Tam by to bylo, ta schopnost by musela být, aby to předpověděl dva dny předem. Nebo týden, ale s určením data. Že jo? Nyní se dostávám k podstatě celého textu. Musíme my, obyčejní lidé, obyčejní v uvozovkách, měno ne vědci, čekat, až k něčemu takovému věda hlavního proudu rozpěje? Jedním z cílů tohoto textu je vysvětlit, že nemusíme. Že každý z nás má někdo více, někdo méně, skryté schopnosti, které naši předkové uměli daleko lépe využívat. To, že má někdo více těch schopností a někdo méně, nemusí být, že má něco od Boha, jak se říká, ale může to být i díky tomu, že tyto schopnosti si v osobním morfognickém poli jako návyky přinesli z minulých životů. Mnozí lidé již dnes připouští, že jsou mezi námi jedinci, kteří mají schopnost získávat informace mimosmyslovou cestou. Bohužel stále velmi málo lidí obdobně uvažuje i o sobě. A já můžu říct, že jsem nebyl jiný v této oblasti. Že mi nenapadlo, že bych já mohl mít nějaké senzibilní schopnosti. Ne, že by to bylo teď něco enormního, no, ale spíš myslím na to odvádění při sedlíku, kde ty výsledky jsou někdy opravdu docela pozoruhodné. V této souvislosti dlouhodobě pozoruju zajímavý jev, který má svým způsobem obecnou platnost i pro další oblasti. Nikoho nenapadne, že když si jde poprvé bez jakéhokoliv tréninku zaběhnout 100 metrů, že je zaběhne po 10 vteřin. Přesto začne trénovat a někdo, kdo má talent, jí pak po 10 vteřin skutečně zaběhne a jiný, kdo takový talent nemá, se přesto dostane v rámci svých možností na velmi dobrou úroveň. Proč tedy, když první zkoušce nedosáhneme výsledků jako talentovaný senzibil, který na své senzibilitě pracuje roky či desítky let, okamžitě usoudíme, že prostě nejsme senzibilní a nemá smysl se o cokoliv v této oblasti pokoušet. Řebík je jedna z takových klasických oblastí, kde si to lidé mohou vyzkoušet a mnoho lidí si to vyzkoušelo, jsou ty virgule na hledání vody.
nebo elektrického vedení, že jo. Někdo si to vyzkoušel, no mě to nic, já nic necítím, že jo. Tak já prostě na to nemám talent, tak nemá cenu, abych se tím zabýval. Já vidím jeden konkrétní případ, kde se to dá relativně snadno ovězovat, jestli to tomu člověku funguje. Já jsem si to, já nevím, jak je to dlouho, před 10 lety, jsem to vyzkoušel a zjistil jsem, že to funguje. Hele, já, mě taky, člověče. A to je co říct, protože na mě funguje málo co, jo? A toto fakt ano. Ale nespomínám si, když si to někdo vyzkoušel, že by to někomu nefungovalo. To snad funguje snad úplně každému. Konkrétně no, tam se záleží, když se to pěkně jako, chytne. A... No, záleží samozřejmě na míře té schopnosti, že jo. Ano. Já jsem měl tenkrát v ruce dva kusy drátu nějakého ohnutého. To je jedno. No je to jedno, no. No. Ale právě tenkrát jsem zjistil, že to není zas tak složité. Ne, to si říkám, to snad funguje naprosto každému. Ne, každému určitě ne. Víš proč ne? Protože jsou lidi, kteří nevěří, že to funguje. Tak jim to fungovat nemůže. No. Nebo je to tak? Já bych řekl, že i tím to funguje. Akorát, ne, že se to nepřiznají prostě. Když víš, že to nejde, tak to nejde. To jsou ty známé výsledky, když takovéto senzibily, speciálně teda ty proutkaře, pozvali na nějaký test, kde zakopali nějakou trubku a kde byl jeden senzibil, jeden proutkař a 10 lidí, kteří chtěli, aby se mu to nepovedlo. Aha. A ono to funguje. Jo? Takhle se jako dělají ty pokusy s těma lidma, jo? Že tam je 10 lidí nevěřících, kteří rádi dokážou, že to nefunguje a proto tomu jednomu to vědomí těch 10 lidí nepřesně vyjádřeno přetlačí je. A pak mu to nefunguje, to je známá věc, no. A pak mu to nefunguje taky, jo? No pak v tom poleti nevíry, jo? Ano. To prostě nefunguje. Oni odejdou, jenom to začne fungovat. No. Ne, to se dělali takové testy, zase zakopávali nějaké trubky a podobně. Tak to zkoušeli. No. Tak, je mnoho oblastí, kde se relativně nepochopitelně obracíme k nižším autoritám. To relativně nepochopitelně je, že jsme samozřejmě manipulováni dlouhodobě o nemožnosti některých jevů nebo o nevíru v tyto jevy. Stále dokola hledáme ve všech možných zdrojích informace například o tom, které potraviny jsou pro nás nejvhodnější a nejzdravnější a co to vlastně máme za nemoc. Jaké prostředky máme použít k léčení nemoci, v lepším případě uzdravení. Proč se nezeptáme vlastního těla? Může nějaký lékař či léčitel vědět přesněji než my, co je pro nás nejvhodnější? Každý jsme naprosto specifická bytost a obecné rady, i když v zásadě správné, mají pro nás pouze obecnou platnost. Lékaři a většina léčitelů léčí na základě podobností příznaků a projevu nemoci ve srovnání s předchozími zkušenostmi a použitými léčebnými prostředky, ale u jiných lidí. Ale samozřejmě jsou léčitelé, kteří jsou skutečně senzibilní a kteří prostě neodhadnou. Oni prostě tu informaci, co je příčinou a co je na to nejvhodnější lék, dostanou. Ale zase samozřejmě já netvrdím, že vždycky až tak úplně dodržuju to, co teda se snažím předávat za informace, ale třeba co se týče jídla, tak já jsem si, když jsem chtěl zjistit třeba jaký je vhodný olej nebo máslo, tak jsem si opravdu v nějakém si stavu rozšířeného vědomí, tak jsem ho ochutnával a vybral jsem ten, co je
jako hodný. Jo. Problém je samozřejmě, že když je člověk v nějaké rodině, žije, takže ten olej, který je nejvhodnější pro něj, nemusí být vhodný úplně pro celou rodinu, ale přece jenom je předpoklad při určité míře těch senzibilních schopností, že člověk vybere kvalitnější z těch olejů. To se může týkat nápojů, jídla, jo, v podstatě jakéhokoliv. Jo. Samozřejmě je to složité, že teda my se většinou řídíme chutí jen toho jídla. A možná, pokud bychom byli hodně a hodně senzibilní, že by se měli problém vůbec něco jíst, jo. Protože když jako ty energie, co jsou v těch jídlech, teďko nemluvím ani jenom o kvalitě těch potravin, co se do toho dává, tak možná, že bychom měli teda výrazně omezenější tu škálu těch potravin. Já vím, že v těch ezokruzích se vypráví, já už se nepamatuju, kdo to vyprávěl, tak se omlouvám, tu historku, že snad to bylo v Praze, pozvali nějakého toho, ne snad šamana, možná byl z Indie nebo odkud, nějakého toho člověka, který měl tyto schopnosti do restaurace a oni ho nutili, aby si teda něco dal a tak on teda si něco vzal do pusy a pak to vypliv a oni mu říkali jako proč a on říkal, no běžte se zeptat kuchaře, jakou má náladu, jo. No oni to skutečně šli a on se ráno těžce pohádal s manželkou, že. No a pak v tom lídle to je prostě ta energie, že jo. Takže já si myslím, že opravdu tuto schopnost máme do určité míry všichni, jo. Ale kdo z nás, jo, já jsem to občas dělal při výběru nějakých základních potravin, rozhodně to nedělám stále a už vůbec ne v restauraci, ale kdo z nás se věnuje tomu, aby skutečně v nějakém klidovém stavu tu potravinu ochutnal a zaměřil se na její kvalitu nejen z pohledu složení nebo z pohledu chuti, ale i energetickou. Jo, já myslím, že to dělá minimum lidí. Vím o lidech, kteří chodí nakupovat s kyvadlem. Jo, nekoupí nic, co si neodkejvou, že je pro ně dobrý. Ale to už mi zase přijde jako skoro přehnané teda, jo. Takže lékaři a většina léčitelů léčí na základě podobnosti příznaků a projevy nemoci s předchozími zkušenostmi. Nemůžu v této souvislosti nevzpomenout na článek naší guru makrobiotiky v nějakém časopise o škodlivosti mléka a mléčných výrobků. Po přečtení článku jsem usoudil, že vzhledem k množství mléka a sýrů, které jsem za život vypil a snědl, a jejich údajně totální škodlivosti pro lidi, jsem již minimálně 20 let po smrti. A článek čte už jen jakási astrální bytost. Jo. No, nevypadám úplně jako astrální bytost, mám nějak fyzické tělo, takže to je právě to, že když teď trošinku odbočím k jinému tématu, tak je to hrozné v tom oblasti toho negativního programování. Protože kdo si ten článek přečte a uvěří mu, tak se mu může stát, že mu skutečně ty síly začnou škodit v úplně jiné jako rovině než doteď. A já furt říkám, když někdo něco jí opravdu schudí a vědomě si na tom pochutnává, tak mu to neublíží. Nesmí se nic přehánět, samozřejmě, myslím, jako jednorázově. V oblasti potravin však je vhodné se ptát nejen na to, zda jsou pro mě vhodné a zdravé některé potraviny, ale přímo konkrétně. Například dotaz, zda jsou pro mě vhodná
jablka nemusí přinést přesné výsledky, protože je stále velký rozdíl mezi jablky dovezenými z Itálie a 20krát i více chemicky ošetřenými a jablky z vlastní zahrádky bez jakékoliv postříku z jabloně, s kterou si obden láskyně povídáme, a kde to jablko je 20 do 20 minut potom, co jsme si ho utrhli nebo spadlo. Jo. To je taky důležité. Ta čerstvá jablka jsou hodně... ten, jako pokud se to převáží z Itálie a podobně, ale i v Česku, jo, prostě vůbec každé ovoce má jinou energii, když to člověk jí těsně po tom, co utrhne nebo tak, sebere. A doporučuji, zkuste se na to někdy opravdu zaměřit, jo. Opravdu si vychutnat tu energii. Já, mně se to nejvíc děje teda u těch rajských jablek, protože já jsem teďko ujíždím trochu na rajčatech, přestože jsem je dřív nejet. A opravdu ty rajčata z vlastní zahrádky, ještě pokud jsou i čerstvá, no to je úplně jiná energie. A samozřejmě maliny, jahody, takové věci, všechno. Těch oblastí, kde je možné využívat mimo smyslových zdrojů, tady samozřejmě jsou i smyslové, že to ochutnáme, jo? Ale když se nezaměříme na chuť, ale na tu energii, já myslím, že mnoho posluchačů to musí znát ten pocit, když prostě si vezmou to čerstvé ovoce nebo zeleninu, že tomu prostě cítí tu energii. A obzvlášť, když je to teda z té vlastní zahrádky. Těch oblastí, kde je možné využívat mimo smyslových zdrojů informací, je však mnohem více než jen vlastní zdraví. Uvedu namátkou několik příkladů. Například při pěstování ovoce, zeleniny nebo okrasných květin se zkusme ptát přímo rostlin, co by potřebovali pro svůj kvalitní růst, místo toho, abychom zakoupili knihy či scháněli informace na internetu nebo i u sousedů. Ale nic proti tomu nemám, ono to je dobře mít tyhle informace, ale zkusme to i teda senzibilně. Nebo když máme problémy se svými domácími zvířaty, zkoušíme se jich ptát přímo, telepaticky samozřejmě, a snažíme se jí pochopit. Někdy prostě ještě ke všemu, ani když už se do toho dostáváme, tak nepokládáme ty správné otázky. Jako. Otázka, proč mě neposloucháš? Jo? Tak třeba chce položit otázku, co ti vadí? Ale ta odpověď může být stejná. Že? Při této příležitosti považuji za vhodné upozornit ještě na jeden aspekt této možné komunikace, a tím je naše obvyklá snaha vnutit ostatním bytostem, samozřejmě se to týká i lidí, svoji vůli, místo abychom věnovali svoje úsilí a energii k jejich pochopení. Příklad ze života. Pes. Německý ovčák hrabal často na zahradě. Byl jsem požádán, abych mu při meditaci nebo v rozšířeném stavu vědomí řekl, aby nehrabal, že nám to vadí. Není vhodnější se ptát, proč hrabe? Nakonec jsem pochopil, že se jednalo o jistou formu protestu proti našemu chování, případně nečinnosti. Například nešli jsme s ním na procházku do lesa, na kterou byl zvyklý. Abych náhodou nebyl nesprávně pochopen jako odpůrce internetu, tak na vyhledání kontaktu na instalatora zedníka považuji rovněž internet za vhodnější než napojení se na informační pole. Ale člověk nikdy neví. Ne, tam je zvláštní třeba i při tom hledání takových věcí na internetu, že byste možná nevěřili,
jak kolikrát zafunguje ta intuice. Jo. Někdo třeba hledá maséra nebo masérku a teďko se dívá na internet a někdo se mu zalíbí. No a pak se zjistí, že tam, že prostě, že problém v tom, že tam byly karmické vazby, že to byla intuice, že si vybral zrovna toho konkrétního. A pak se třeba z nich stali i partneři. Nenechme se odradit tím, že se vše na první pokus nepovede. Začněme pracovat a trénujme intuici. A intuici lze trénovat kdykoliv a kdekoliv. Jde jen o to, se na tento trénink dostatečně koncentrovat. Ono je teda ale samozřejmě problém se na to koncentrovat, protože ta intuice musí fungovat jako bez koncentrace vědomí přímo na ten výsledek té intuice. Jo. Já jenom uvádím takový příklad. Při sportovním přenosu, já když sleduju ten tenis, tak mi tam velice často vlítne informace. Teďko při servisu udělá dvojchybu. A je to tak, řekl bych, že tam 80% pravděpodobnost, že ta intuice je dobrá, že mi tam že skutečně ten hráč udělá tu dvojchybu, přestože těch dvojchyb se za ten tenisový zápas zase nedělá tolik. Ale v okamžiku, kdy věnuju pozornost tomu zápasu a nemyslím na to, zda udělá dvojchybu, tak mi to funguje. V okamžiku, kdy se koncentruji na to, aby to nebyla intuice, aby to bylo takové vědomé předpovídání, tak to výrazně klesá a ta předpověď té dvojchyby je daleko častější, než se potom děje v realitě. Protože pak už to nefunguje intuice. Ono, já jsem řekl koncentrovat se na to, ale koncentrovat se na intuici, nechci říct, že to je úplný nesmysl, ale je to hodně nepřesné. Ale jde o to si toho opravdu všímat. Jo? Jde o to, jako já si toho všímám při tom tenise, tak prostě vyhodnocovat si skutečně nějaké určité míry tu pravděpodobnost. A samozřejmě pokud s tím pracuji dlouhodoběji, tak se i ta intuice zkvalitňuje. I ta pravděpodobnost, že uhádnu, kdy skutečně ta dvojchyba bude, je vyšší. Jak už jsem mnohokrát uvedl a považuji to za vhodné stále opakovat, je možné se učit a zdokonalovat formou hry. Učme se radostí ze hry. Naše učení nemusí být mučení, jak jsme téměř všichni naprogramováni díky našemu osvícenému v uvozovkách samozřejmě školství a bohužel i díky zase v uvozovkách osvícenosti většiny rodičů. I když ta situace se přece jenom mění a doufám, že i výrazně k lepšímu. Jsem přesvědčen, že všichni máme v sobě skryté schopnosti a máme možnost je odkrýt a rozvinout. K této možnosti však je u různých lidí i různý vztah. Dle charakteristiky toho vztahu jsem je seřadil vzestupně. Mluvím o našemu přístupu nějakým skrytým schopnostem, senzibilním schopnostem. Tak za prvé, ví, že to není možné. Za druhé, neví, že je to možné. Za třetí, nevěří, že je to možné. Za čtvrté, myslí si, že to není možné. Za páté, myslí si, že je to možné. Za šesté, věří, že to je možné. A za sedmé, ví, že to je možné.
A teď snad ani nemusím k tomu dodávat, kdo z těchto lidí má daleko větší šanci, že tyto schopnosti skryté bude využívat a s úspěchem. A jako prostě není pochyb, že možnost objevit a rozvinout v sobě senzibilní schopnost je do značné míry přímo uměrná našemu vztahu k této možnosti. Jako třeba možnost podívat se na minulé životy. Když jsem se na to téma bavil s kamarádem a zeptal jsem, jestli by neměl zájem o své minulé životy, on řekl, ne, když vím, že to neexistuje. Tak takový člověk, který ví, že to není, tak samozřejmě se těžko může na své minulé životy podívat. Ale zase, protože říkám, mnohokrát jsem řekl, že mám osobní zkušenost z toho, jak se některé schopnosti objevovaly pozvolna, získával jsem je, tak jako se mi dneska občas daří se podívat, jak na někoho nebo na sebe, na ten minulý život, no tak ze začátku nic takového nebylo. Takže to je ta důležité, jako že člověk ví, že je to možné, třeba obecně, jo? A pak začne uvažovat, že by to mohlo být možné u něj a začne na tom nějakým způsobem pracovat, jo? Třeba například u těch minulých životů, že se zeptá, jo? Uvede se do stavu rozšířeného vědomí a zeptá se. No a dostane se nějaká informace. Pro celý proces našeho vývoje je velmi důležité poznání, které ale nespočívá pouze v získávání informací z vnějších zdrojů. Nejlepší formou získání poznání je vlastní zkušenost. Takže doporučuji přistupovat k sobě, svým schopnostem a jejich rozvíjení s nadějí, láskou a vírou. Takže já bych teďko poprosil o písničku, než rozvinu naději, lásku a víru. Dobře, dobře, úplně klidně. Takže dáme tam teď a tak stále jdem. A nový obrázek teď také. Takže koukejte, co tam na něm je. Jak dětem zmatek na duši, bloudíme světem slepí a hluší. To, co na nás čeká, skoro nikdo netuší. Informační balast všechno a všechno přehluší. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez hlesu, od útesu k útesu, bez víry a korexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří? Kam kráčí tvor za tvorem? Pochybnosti hlavou víří, co je za obzorem. Nemocní bez lásky,
mocí posedlí. Utáhnout opasky zase nám zavelí. A žádné otázky ještě nejste dospělí. Chce to jen zvednout hlavu, rány se znovu zacelí. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez hlesu, od útesu k útesu, bez víry a kodexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří? Kam kráčí tvor za tvorem? Pochybnosti hlavou víří, co je za obzorem? Možná už víme, co nás svírá, co nám chybí, že je víra. Možná už víme, co nás víra. A co nám chybí, že je víra. No, tak nám dohrála písnička, která se jmenovala A tak stále jdem. No to je taky starší píseň, teda v kategorii 10 let, ale taky se mi zdá, že je taková nějaká aktuální zase nebezpečně. No jo, no tak ono už, to prostě jinak snad ani nejde. Dobře, takže teď tu máme druhou část dnešního pořadu. Samozřejmě můžete též volat, já se kouknu, jestli vůbec mi jde telefon, protože... To je ještě pořád první část. No já vím, ale jakási už. Ne, ne, to patří k tomu tématu. Jo, pořád ještě objevování skrytých. Ano. Dobře. Tak, ono se to jmenovalo správně celý objevování skrytých schopností a jejich rozvíjení s nadí, láskou a vírou. Jo, ale ten název byl tak dlouhý, že... Jo, že by se mi to nevešlo, tak to vymyslel jinak. Já jako koukám, že mi zase nějak zlobí ten telefon, ale teď už jsem ho zapnul. Takže můžete volat 608 12 14 19 je číslo do živého vysílání na Svobodném vysílači plzeňského studia. Tak, teď už telefon běží, tak je to jenom na vás. No. A už někdo zvoní. Ne, to jak se, jak se přihlašuje ten telefon. Aha. Tak, dobrý. Prosím, můžeš pokračovat, Míro. Tak naděje je důležitá pro všechny s výjimkou těch bytostí, které jsou již v kategorii těch, kteří již vědí, že je to možné, ale obávám se, že v současné době je to relativně velmi malé procento. A skutečně někdo volá, Míro, takže ještě no, vidíš, než jsem měl snovidný. No, teď jo, no, teď už. Tak já to zkusím vzít. Tak prosím. No, Jirka z Sedlice, zdravím, ahoj. Jirko, povídej. Pavle, takže Jiří Sedlický, zdravím vás, oba dva, hezký večer přeju. Jenom k těm zvířátkům, já včelařím a to už je nějakých 20-30 let, když jsem chtěl vytáčet med, ale nezdá se mi, že je zralý, říkám, počkám. Jdu tam za týden a v medníku nebyla kapka medu. Jsem si říkal, sakra, co se děje, když nosili med nikde. A netrvalo 10 dní a přišly kroupy, které všechno rozbily. Takže včeličky už to věděli týden až 14 dní dopředu, co se děje. Jenom my lidi jsme nevěděli, co se děje. No. Takže tolik podpora toho, že ty zvířátka opravdu jsou inteligentnější a vnímavější, jak by. Aha. Hezký večer a děkuju za pořád. Tak jo, ahoj. Taky děkuji. Ahoj. Tak, to slyšel? Já bych asi nepoužil výraz inteligentnější, ale rozhodně mají lepší intuici. Teda. Intuici určitě. Ale je pravda, že já také říkám o tom, že jak se dělají ty, jak jsou ty inteligenční kvocienty, jo? Na základě nějakých těch testů inteligence, že jsou nepřesné, protože v té jedné míře to je, že tam nezahrnují intuici. Protože když si vezmeme různé vynálezce a vědce, tak spousta z nich
někteří to radši nepřiznávají, ale někteří to přiznali, tak prostě to dostali, tu informaci rozhodující, dostali mimo smyslově. Jo? A nejenom v této oblasti. Je známo, že Paul McCartney svou asi nejlepší nebo nejslavnější písničku Yesterday, že se ráno probudil a tu melodii měl v hlavě. A asi 3 neděle nebo 14, já nevím, jak dlouho, to už není podstatný, on scháněl všude možně, co to je za písničku, než prostě to nenašel, tak potom to otestoval a udělal z toho super hit, jo. Takže prostě... Míro, kterou z těch tvých písniček jsi měl ty v hlavě? Ráno. No, já si myslím, že žádnou. Protože to není hit? Ne, protože to není hit, ale protože já většinou skládám tak, že pokud nemám teda zakázku, když jsem psal jako písničky přímo na určité téma, tak si většinou sednu ke kytaře nebo teďko k té Yamaze a něco tam preluduju a něco z toho vyleze. Pak tomu splodím text. Jo, takže... Jak dlouho už teď se to nestalo, Míro? No, já nevím. Určitě 2 roky. No. No? Čím to je? Není čas, nejsou lidi. No. Jasně. Dobře. Ale tak já jenom se vracím k tomu, že samozřejmě ta intuice, jak jsem řekl, že bych neoznačil ta zvířata za inteligentnější než lidi, ale u těch lidí ta intuice prostě funguje. I mnoho lidí, kteří dělají ty inteligentní testy, kde to založí napsat A, B, C, D, tak tam prostě jim intuičně vyjde, že zaškrtnou C a ono je to dobře. Že? Slyšel jsi to teďko, jo? Další jo, telefon. Jo. Tak já ho beru, je to tady to tlačítko nějak zlobí, já už ten telefon snad musím měnit. Tak prosím. Ano, já ještě jenom doplním Jirka Sadický. To, že neskonzumovali včeličky med, já jsem vždycky tím telefonem roztržitej, že si ho přenosili dolů do podiště, kde seděli, protože věděli, že už nebude v přírodě nic tím, jak to kroupy rozbili. Jo, takže to jenom přenosili si jo, blíže takhle. K tobě. Já jsem si taky říkal, že by... Já jsem si to taky myslel, že si to někam odnesli, ne, že by... Ne, nespotřebovali, ale z medníku, který je od nich dál, kde sedějí, tak si to přenesli do podiště, kde prostě to měli poblíž plodu a všeho. Takže jsou takhle opravdu vnímaví. Vím, že neinteligentní, ale jsou přírodou zpětý už miliony let, na rozdíl od nás. Dobře, tak jo, měj se. Tak, hezký večer, děkuju. Ahoj. Já zase bych jenom znova se omlouvám, že bych upřesnil. Já jsem neřekl, že nejsou inteligentní, já jsem řekl, že nejsou inteligentnější než lidi. Jo? Jo, určitě jsou. To na co tu inteligenci právě kdo využívá, víte? To je ten průšvih, ano. Ano, inteligence je dobrý dar, ale nesmí se zneužívat. Tak prosím. No to bychom se dostali na téma otevřenosti srdeční čakry. Že? Ano, ano, ano. Naděje je naše očekávání, že skutečnost bude odpovídat našim představám o tom, jak by vypadat měla. Pokud máme naději, znamená to, že jsme se dostali alespoň do kategorie myslí si, že je to možné. Abych předešel námitkám typu, že je nutné žít tady a teď, já se omlouvám, ale někdy už trošku začínám být alergický na tuto frázi, protože to lidé používají často jako do úplně nevhodně a používají to fakt jako frázi a v podstatě třeba ani úplně nevědí obsah tohohle úsloví. Takže fráze typu žít tady a teď, myslit pozitivně všechno, jak má být, používané často lidmi nechápajícími obsah těchto slov plně ve všech souvislostech. A naděje není zase nic jiného než přemýšlení o budoucnosti, tak upozorňuji, že opravdu jen velmi malé množství lidí je schopno žít trvale tady a teď a nepřemýšlet o budoucnosti. A pro ostatní je to zase jen naděje, že se jim to podaří tohoto stavu dosáhnout. Toho žít tady a teď, ale to je právě to, to by zase bylo nadlouho vysvětlovat, co se rozumí tím žít tady a teď.
To neznamená, že člověk nemá přemýšlet, co by měl udělat zítra a plánovat nic. To jsou zase ty druhé extrémy. Mm-hmm. Tak teďko další část, to je láska. Láska, co je to láska? Odpověď většiny básníků a spisovatelů na tu otázku je právě ta, která význam slova láska svádí na nepravou cestu. A dokonce se obávám, že ji ani většinou nechápou, jaký je skutečný význam slova láska. Používání tohoto slova ve všech možných a i nemožných významech došlo tak daleko, že abychom se dostali k vlastnímu, můžeme třeba říct i původnímu významu slova láska bez všech přívlastků, jsme nuceni opět jeden přívlastek přidat a vznikl tak pojem láska bezpodmínečná. V literatuře všech věků je oslavován stav sentimentální romantické zamilovanosti, který je nazýván láskou, takže u většin lidí došlo k určitému zmatení pojmu. Rovněž v případě lásky k sobě je proto bohužel nutno dodat, že by se mělo jednat o lásku bezpodmínečnou, to znamená přijetí se takového, jaký jsem. A jinak, když se jenom tak zase odbočím lehonce, jak už jsem tady mnohokrát řekl, láska to je stav duše. Neméně důležitá je i víra. Víra v sebe, a k tomu je zase potřeba, jak už jsem řekl před chvíli, láska k sobě. Víra v sebe, víra ve vlastní schopnosti a možnosti je základním předpokladem dosažení pozitivních výsledků v této oblasti. Ale zase říkám víra ve vlastní schopnosti a možnosti. Jo. To neznamená, že se nekritická představa o tom, čeho všeho jsem schopen, ačkoliv se to velice vzdaluje od reality, což také není tak výjimečné. Samozřejmě nejvyšším stupněm víry, nepřesně řečeno samozřejmě, je vědění. Ale kolik lidí je skutečně na tomto stupni? Těch lidí, kteří si myslí, že ví, ale je to jen jejich subjektivní dojem, který neodpovídá subjektivnímu stavu, rovněž není málo. A řekl bych, že teda v poslední době se to rozšířilo teda dost. Ještě jako těch lidí, co si myslí, že ví. A přesnaží se tomu přesvědčit ty druhé a někdy to i dobře zpeněžit. Ještě považuji za vhodné zdůraznit, že při práci na sobě je důležitá víra v sebe, sebevědomí. Zatímco při prezentaci výsledků této práce, jak práce na sobě, to výsledků, to znamená třeba těch výsledků těch nebo realizace těch našich senzibilních schopností a při předávání zkušeností ostatním je důležitá pokora. Je pro mě velmi potěšující a všem za to děkuji, i těm, co vůbec neznám, kolik lidí na sobě pracuje a kolik lidí na sobě začalo pracovat. Je to velký rozdíl proti době před 10 lety, před 20. Zdůrazňuji, že mám na mysli pravidelnou práci na sobě a nejen četbu či poslech někoho nebo účast na seminářích či kurzech. Samozřejmě, že tím, zejména, že ty semináře pořádám a tady tyto pořady taky, tak by bylo jako legrační, kdybych to odsuzoval. To není odsuzování, jenom zdůrazňuji, že se nejedná jenom o tento způsob práce. Zároveň potěšující, kolik lidí zároveň poznává a přiznává, jak se to na nich kladně projevilo i na jejich vztazích s ostatními lidmi a dokonce jak na základě jejich příkladů ještě ke všemu na sobě začali pracovat i ostatní. Již několikrát jsem zde hovořil o tom, že lidstvo je předmětem genetických experimentů
a cílem minimálně některých skupin experimentátorů vytvořit lidské bytosti s vysokou duchovní úrovní, které by však byly schopny odolávat agresi bytostí jiného typu, zejména těch reptiloidních. Bytosti, které zde provádí, nebo zejména prováděly, teď už snad údajně podle některých informací, jim to bylo znemožněno, prováděly s lidstvem genetické experimenty, se často inkarnují do lidí, kteří jsou předmětem těchto genetických experimentů. To řeší do určité míry otázku svobodné vůle bytostí, duší, podrobovat se těmto experimentům a také otázky karmických následků takovéhoto experimentování. Protože při těchto genetických manipulacích to překračuje veškeré etické normy. Čistě náhodou jsem měl možnost se seznámit a pracovat s takovou v tomto životě lidskou bytostí. Nijak zvlášť výjimečně se však nestává, že se zde v tomto náročném prostředí tyto bytosti, které se sem inkarnují, tak se karmicky zapletou a pak se může stát, že jim trvá mnoho životů, než se odtud dostanou. Tento pojem mnoho životů je však nuto chápat z našeho omezeného lidského pohledu, protože se může jednat o stovky či tisíce životů, což však jsou čísla zcela zanedbatelná z pohledu množství inkarnací třeba jen v této galaxii v hmotných tělech našeho pásma frekvence vibrací. To znamená hmotných těle, které se pohybují při určité výšce frekvence vibrací, což je samozřejmě určité pásmo. Tak nyní přecházím teda k tomu druhému tématu. Já jsem věděl, že to první téma mi nevystačí, proto jsem přihodil k tomu ještě další téma, které myslím, že se k tomu do určité míry hodí. Necelá půl hodina, to by mohlo být. Mnoho lidí se nyní seznamuje s informacemi týkající se transformace, pracoby na sobě a snaží se probouzet i druhé. Často však bývají zaskočeni otázkou, jak by to tedy na Zemi mohlo vypadat po té očekávané události, po té transformaci, kosmickém odhalení, slunečním záblesku a tak dále a tak dále. Protože si myslím, že je důležité mít vizi budoucnosti a koncentrovat se na ní a vím, že většina lidí nemá žádnou, alespoň částečně ucelenou představu, jak by to tu mohlo vypadat, když se lidstvu podaří překonat nější kritický bod, který se mi zdá stále kritičtější, tak jsem se pokusil svoji vizi budoucnosti zpracovat a předat ostatním. Sepsání v této vize v stručné a zjednodušené formě mě nezabralo tolik času, protože na této vizi pracuji ve svých denních snech již roky. Nejedná se rozhodně o žádnou vědeckou studii, ale o určitý souhrn mých snů a přání, o kterých jsem však přesvědčen, že jsou realizovatelné. Samozřejmě za předpokladu, že dojde k zásadním změnám v celé společnosti. Jak už jsem o tom mnohokrát mluvil, zásadní změna musí nastat v základním prvku společnosti, to je člověku, neboli v nás všech. Jinak v této souvislosti upozorňuji, že v pátek by se měla konat, každý pátek, pokud se lidé chtějí zúčastnit, by se měla konat meditace na posílení egregoru slovanství a pozitivní vize budoucnosti.
ve které teda se navádí lidé do podobného stavu. I když tam je to o něčem jiném, tam je, ať ta budoucnost z toho technologického hlediska, kterému se do určité míry budu věnovat, bude jakákoliv, rozhodující podle mě je míra pocitu štěstí a harmonie konkrétního člověka nebo většiny lidí nebo lidstva. Je to jedno, jak bude mít to, co budeme mít za rozvinuté prostředky. I když na druhé straně samozřejmě, pokud tady budou bezlučné létající talíře, tak jako ta vize budoucnosti, kde nebudou ty rachotící, dýmající auta, lokomotivy a všechno tohle, mělo by to vliv i na ten náš pocit štěstí a harmonie. Tak třeba všichni mluví o tom, že komunismus, upozorňuji, jako vždy, že tím není myšlen reálný socialismus, je jako jakési optimální uspořádání lidské společnosti, které je většinou charakterizováno heslem každý podle svých schopností, každému podle jeho potřeb, je čirá utopie. Osobně jsem však přesvědčen, že z technologického hlediska by byl možná realizovatelný již dnes, pokud by významná většina lidí dosáhla určité duchovní úrovně či z jiného úhlu pohledu určité úrovně frekvence vibrací. A mezi, samozřejmě mezi to, do té významné části by museli patřit i to, ti, co tuto společnost řídí, aby ji neřídili pouze ku prospěchu svému, což je základní předpoklad. Při dosažení zjednodušeně řečeno i otevřenost, je to o otevřenosti čtvrté a páté čakry. Při dosažení určité duchovní úrovně či úrovně frekvence vibrací lze předpokládat, že potřebou člověka nebude mít v garáži 11 Rolls Royceů, jachtu či vilu za 300 milionů, či dokonce vydělat další miliardu dolů k těm dosavadním 200 klidně i za cenu úmrtí milionů lidí. To, že myšlenka komunismu, byť ve své podobě zdeformované, zřejmě záměrně materialismem, oslovila a stále oslovuje tolik lidí, je podle mého názoru do značné míry dáno tím, že se na zemi inkarnovalo a inkarnuje mnoho duší, které v nějaké funkční podobě tuto myšlenku, byť v jiných úrovních a formách, zažili při svých minulých inkarnacích. Tyto inkarnace mohly být zde na zemi, například Atlantida, Hyperborea, o Lemurii a mu nemám vlastní informace, nebo na planetách jiných slunečních soustav, či dokonce jiné galaxie. A informace u nich jsou uloženy v podvědomí či nevědomí, možná přesněji v informačním poli těchto duší. Není cílem tohle textu popisovat cestu, kterou se k takové budoucnosti dostaneme. To bylo předmětem mnoha textů, zejména se zaměřím na osobní přispěžení každého jedince. A rozhodně asi, tady u Pavlovi to budu říkat zbytečně, asi není představa, že se k tomu dostaneme jakýmsi demokratickými volbami nebo něčím podobným. Cílem je nastínit možnosti rozvoje lidské společnosti i pro lidi, kteří nemají dostatek informace, dostatek času či fantazie, ale rádi by koncentrovali svoji mysl na pozitivní vizi budoucnosti a přispěli tak její realizaci. Protože když budeme mít ve svých vědomí pozitivní vize budoucnosti, tak je šance, že se bude realizovat. A na čem pracuje ten deep state, ta globální elita, že nám předkládají vize vlastní, které jsou vlastní jejich vizím, odpovídají jejím vizům. A my si na tyto vize zvykáme, přizpůsobíme a tím
umožňujeme realizaci vizí této skupiny obyvatel. Ano, přesně tak. Zajímavou studii na to téma byl v sci-fi román Ivana Jefremova Milovaná v Andromedě. I když některé současné možnosti techniky už překročily i toto sci-fi. Za základní prvek, dále uvedená vize je do značné míry zaměřená na dobu, která by nemusela být pro nás tak vzdálená, a je to vize stále v rámci naší 3D reality a neřeší některými vizionáři přechody do páté dimenze či hustoty, a proto si myslím, že je představitelná téměř pro všechny. Není to rozhodně nějaká ucelená studie, je to námět k zamyšlení. Za základní prvek změny považují odstranění informačního embarga, které někteří nazývají kosmické odhalení. Ale ono se nejedná, ono kosmické se nemyslí, jako že se to odhalení týká jenom kosmu, že odhalíme mimozemšťany. Ne, týká se to všeho. Protože, jak zní název mého pořadu, všechno je jinak. A když by se lidé aspoň v nějaké míře částečně dozvěděli, jak to opravdu je, což by odpovídalo jakési stupni poznání špiček lidstva, tak by to mělo ohromný dopad na psychiku lidí. Když se ovšem dá očekávat, že ne u všech bude vliv pozitivní, což se dá očekávat, uvolnění zásadních dosud utajených patentů a objevů ze všech oborů lidské činnosti. Jak víme, že skvělé věci jako mobily, počítače mohou vytvářet závislost, takže všechno má, téměř vše má své kladné i záporné stránky. Z toho samozřejmě budou vyplývat i zásadní změny lidské společnosti. Jako nejvýznačnější se očekávají patenty z oblasti volných energií a antigravitace. Každý dům, továrna, dopravní prostředek bude mít vlastní zdroj neomezené energie. Možná, že i každý spotřebič se časem obejde bez zásuvky či baterky. Četl jsem mnoho informací typu, na jakém principu už podobné patenty skutečně fungují, ale jsou potlačovány. Rozhodně si nemyslím, že by litium jako baterie litiové měly takový význam, jak se dnes předpokládá. Popis jednotlivých zdrojů asi nemá, nebo potenciálních přístrojů nemá smysl. Využití antigravitace si nelze představovat omezené na leteckou dopravu, ale i využití například ve stavebnictví, ve výrobním procesu, nejen pro transport předmětů, bude znamenat rovněž významnou změnu této oblasti. Co se týče vlastní dopravy, a to zejména nákladní, lze očekávat, že se přesune zejména podzem, protože je nutné uvažovat nejen o rychlosti a možnosti letecké přepravy, ale také o ekologii a životním prostředí. I když by to samozřejmě tyto létající stroje neprodukovaly žádné znečištění, ale znečištění je i typu elektrosmogu a světelného smogu, že to všechno. V podzemních prostorách Země už existuje mnoho tunelů, které vedou napříč kontinenty, které lze pouze renovovat. A možná už mnohých je renováno, jenomže to není zpřístupněno nám, běžným lidem, protože je to používáno pro účely zejména vojenské a podobně utajené. Takže v rámci uvolnění patentů a technologií taky se už o tom mluví, že existují ohromné a vysoce produktivní stroje na vrtání tunelů v jakémkoliv prostředí, které zároveň ten tunel zpevňují s pečou,
tu odstraněnou hmotu. Tyto stroje jsou schopné vytvářet tunely s rychlostí vyšší než 1 km za hodinu a tím, že díky použitelným technologiím zároveň spékají odstraňovaný materiál, takže takto vytvořený tunel je připraven k položení dopravní technologie téměř okamžitě. Pozemní komunikace by tak mohly být využity pouze pro cyklistiku nebo přepravu, dejme tomu do rychlosti 40 km. A samozřejmě mnohé plochy by mohly být využity pro obnovu zeleně. Těch železnic, těch ploch, těch prostorů, co je železnice a silnice, to je neskutečný. Přínos pro čistotu a snížení hluku životního prostředí by byl obrovský, s nepochybným vlivem na psychu lidí. Uvolněné technologie na automatizaci a robotizaci by významně usnadnili výrobu a rovněž omezili potřebu vlastní zejména fyzické lidské práce. Všestranné sdílení technických inovací založené na kooperaci místo konkurence umožní komplexní rozvoj ve všech částech naší planety. Jenom si vemte auta. Kdyby všechny, kdyby těch desítky a já nevím, možná stovky firm, které si vyvíjejí a vyrábí vlastní auta, kdyby spojili síly. Co by se ušetřilo peněz? Lidi by řekli, že to je hrozně nudný, když by byly všechny auta stejný. Oni by nebyli stejný, ale hlavně by auta vůbec nebyly. Ano. Takže nové dopravní prostředky umožní dokonce přepravu po naší sluneční soustavě, umožnilo těžbu nerostů na jiných planetách a asteroidech, což by rovněž prospělo životnímu prostředí. A to už vůbec nemluvíme o tom, že by lidstvo, když by proniklo do vesmíru, by cestovalo do jiných slunečních soustav a navázalo kontakty s jinými mimozemskými civilizacemi. Výrazné omezení výroby zbraní by uvolnilo ohromné kapacity vývojových a výrobních zařízení pro mnohem účelnější využití pro lidstvo. To by... No, tam na těch zbraních ještě naštěstí teda, jo, většina těch zbraní a té munice se stejně nepoužije. Jo? Takže to je tak ohromné mrhání výrobními prostředky. A samozřejmě nerosty a všemi surovinami potřebnými pro výrobu. Zcela nové léčebné metody a prostředky a zcela nový pohled na problematiku zdraví člověka by změnili zdravotnictví k nepoznání. Spolupráce lékařů a léčitelů bez hrubého ovlivňování léčebných metod farmaceutickými koncerny přinese zcela novou kvalitu v uzdravování lidí. V uzdravování, ne v léčení. Ano. Plné pochopení toho, že lidská bytost se stává z těla, mysli a duše, už samo o sobě bude znamenat ohromný přínos pro zdravotní stav lidí. Zapojení senzibilů, kteří odhalí chorobu senzibilně a nejenže odhalí chorobu a její příčiny, ale i skutečné prostředky, které pomohou toho člověka uzdravit. A to nemusí být jenom prostředky typu nějakých léků nebo i bylinek. To může být prostředky, jak změnit myšlení toho člověka, jaký má vykonávat pohyb, co má přinést sport a podobně. Zcela nové školství s vysoce kvalifikovanými a oceňovanými učiteli se zaměřením na komplexní výuku a výchovu dítěte bude obrovským přínosem pro společnost. Volné energie, antigravitace, robotizace a automatizace umožní věnovat podstatně více času vzdělávání a výchově dětí. Jak učiteli, tak samozřejmě i rodiči. Výrazné změny se nepochybně dotknou i zemědělství,
nebude žádné ekologické či biozemědělství, ale bude pouze jedno zemědělství plně zaměřené na uspokojování životních potřeb lidí, které bude v souladu s kvalitním životním prostředím. Z detailu uvedu pouze několik věcí. Bude pěstováno konopí, z kterého se bude vyrábět papír, stavební a nábytkové materiály. Takže výrazně ubude ničení lesů. Dojde k výraznému snížení spotřeby masa, včetně možnosti pěstování masa bez nutnosti pěstovat a zabíjet zvířata. Význam, a to ještě se můžeme bavit i o takových těch multiplikátorech, kde zmáčkneme tlačítko na zdi a zvolíme nějaký číselný knop a vyjede nám teda potravina, že? Vyrobená z atomu nebo fotonu. Významně se rozšíří i vlastní pěstování ovoce a zeleniny jednotlivými rodinami s možností celoročního pěstování ve sklenicích díky zdrojům volné energie. Životní prostředí bude ovlivněno novými technologiemi. Umožní nové technologie a robotizace, vyčištění moří, všech moří, toků a přírody od spadů a odpadů. Umožní zavodění pouští a neúrodných míst. Odpadne samozřejmě ovlivňování počasí a podobné jevy jako chemtrails. Odpadní vody přestanou být zamořovány drogami a chemikálii a znečišťování. Nové výrobní procesy na základě dostatku energie také omezí využívání těchto chemikálií a neekologických výrobních postupů. Suroviny nebudou nesmyslně převáženy přes půl zeměkoule do míst, kde je levnější proud. Já jsem četl jednou, jak se vyrábí hliník. No to je neuvěřitelný. To opravdu cestuje po celé zeměkouli. Někde se vytíží ta ruda, pak se přivezou někam, kde mají hodně energie díky vodní, tak se z toho uvolní teda ten hliník, pak se to odveze zase někam jinam. No v podstatě to objede celou planetu. A přitom, když by bylo dostatek energie na místě, kde se těží ta ruda, tak se může rovnou tam. Internet bude přístupný každému zdarma a vzhledem k tomu bude možné konzultovat otázky k rozhodnutí s celou populací. Totále ostatní věci ovšem vychází ze základní premisy. A tou je, že dojde k celkovému zvýšení frekvence vibrací u lidstva a nebude existovat sná o ovlivňování výsledků. Tato úvaha vychází i z předpokladu určité redukce počtu obyvatel, minimálně o parazity z obou konců společenského spektra, ale důležitější pro změnu jsou parazité z horní části společenského spektra. Když to mám označit jinak, takže je to redukce obyvatel o bytosti a lidi, které mají nižší frekvenci vibrací, zablokované srdeční čakry a podobně. My, většina lidí asi má představu, o které typy bytostí nebo lidí by se jednalo. Tak, já mám vše. Dotaz, telefon. Tak, zatím tady nic nevidím, Míra. Tak nic, no. Všechno je jasné. Všechno je jasný. Máme 3 minuty do konce, takže, nebo 3,5 minuty, takže úplně v pohodě. Já bych tomu jenom řekl, že to, co tady teď jsem uvedl, tak to je součástí mé zábavy, když nemohu usnout. Mm-hmm. Tak si modeluju, jak by tady ten svět mohl vypadat. Jo? Ano. To se nevěnuju lidem, jo? To se věnuju opravdu těm technologiím a jak by se tohle všechno mohlo zlepšit. A zejména tak si to představuju,
Je to taková moje zábava, ale pomáhá mi to. Já sice v poslední době už tím tak netrpím, jako když jsem měl firmu, ale přesto se mi to občas stává, že člověk potřebuje se odreagovat od těch myšlenek, že řeší nějaký problém a potřebuje na něj nemyslet, tak právě využívám toho, tak jak bych vybudoval tuto společnost na telefon. Ještě dovolá, ale já nevím teda, jestli bych... vemu to teda. Tak. Ano, Petr Luft. Ahoj Petře, já tě zdravím. Takže já zdravím Míru Zelenku, tebe a všechny posluchače. Tento pořad úžasný jako všechny, ani jsem nedotal, krása nesmírná. Zamýšlel jsem se nad těmi jednotlivými fázemi, intuice a podobně a jsem jako docela tak nějak do stavu položený velký naděje pro lidstvo. Mm-hmm. Přes všechny tadyhle ty věci, které se teď momentálně dějou, tak já vidím nakonec tu budoucnost toho lidstva světle. Už jsem dlouho nevolal do tohoto pořadu, ale jsou to velice pěkný pořady. Tak děkujeme. Děkuju Mírovi Zelenkovi. Fajn, dobrý. Tak to byl Petr Luft. Já taky vidím tu pozitivní budoucnost jako dobře, ale akorát by mě zajímalo, kdy už to přijde. No tak to je ve hvězdách, jak se říká. To bude najednou, protože to přijde asi, v tom kvantovém skoku. Asi to musí přijít najednou, protože nemůže to dlouho trvat už. Ano. Tak dobře, jo, tak se mějte hezky, dobrou noc. Ahoj Peťo, zdravím. Tak, to byl Petr Luft, no a my se rozloučíme. Já ještě jednou zopakuju, že ten příští týden určitě nebude pořad ani s Jardou Chvátelem v pondělí, ani s Mírou Zelenkou v úterý a ve středu už taky ne. Takže příští týden asi budu mít fraj a pak se uvidí. Takže mějte se moc hezky, já se s váma loučím a zítra zkumavka opět s Oldou Lukášem. Ahoj Míro, ahoj vážení posluchači a diváci. Naschledanou, dobrou noc. Ahoj, ahoj. Já jsem lásky plná, zářící bytost. Já jsem lásky plná, já jsem lásky plná, zažití bytost. Já jsem lásky plná, zářící bytost. Já